Zdar lidi, tady Dark Gamer a tady tohle je, tady mám kanové ještě. Čau. Před chvíličkou jsme natáčeli ještě Jelly Bean Challenge a tam jsme si o takovéhle challenge zmínili. Tohle je challenge, který zatím nikdo nenatočil. Nikdo. To je úplně originální challenge, který napadl mě. A takže tady v tomhle challengeu potřebujete jenom gumičky, teda handloom, Takový držák, kdyby. No. Natahuje. A potom ještě gumičky. Těch my tady máme plnou igelitku. Takže a vy vlastně z toho budete, a my vlastně budeme dělat fishtail, nebo rybí ocas, to uvidíte, jak se to dělá. A jde o to, kdo za 2 minuty udělá nejdelší ocas. Takže jasně, vy to budete furt plést a potom kdo to udělá nejdelší. A ten, který vyhraje, tak prostě vyhrál. Ale ten, který prohraje, tak musí sežrat tady tyto 4 jelly beany. To je jeho dárek. To je jeho dáreček pro toho, kdo prohraje. To jsou vlastně 4 nejhnusnější jelly beany v celé v tom balení. Takže tohle může být A neznamená to, že jsou jen hnusný, můžou být i... No můžou být, takže tady tohle může být buď to sušen, nebo šťavnatá hruška. Tady toto může být buď to psí žrádlo, nebo čokoládový puding. Tady toto může být buď to spratky, nebo broskev. A tady toto může být buď to zkažený sýr, nebo máslový popcorn. Takže teď jde právě o to, kdo to vyhraje. OK, takže vezmu si, připravíme se, kolik je? 2 do 10 začínáme, tak se připrav. Sakra, ne, takže 2:15 začínáme. Ne, počkej, dáme si to stejný a pak si to začneme zároveň, ne? OK, takže jako první, abyste udělali fishtail, musíte udělat 8 a dát na to 2 gumičky. 2 gumičky, ale musí to být rychle. A potom to vlastně uvidíte, jak to dál udělat. Tak no, tak dělej. Nemůže být nikdo. A musíš to ukazovat jim. Jo. Dej to na to. Já jsem trochu dal to. No, OK. Takže. Ježiši, už to na všude padá. Ty se fakt jdeš, jo. Ach jo. OK, takže je 2:45 a začínáme za 1, 2, 3. Začínáme! Takže první tah, musí to vidět. Sakra. Mně ten tah moc nejde. Já prohrávám. Já možná. Kolik jsi dal? Už 2. Jo. Já taky, no. Proč to tam nechci jít? Moc ti to nejde? Kolik máš? Já 3. 3. Třetí. Já už jsem to lety nedělal. Lety, jo? Kámo, vždyť je to v módě. Asi tak ještě tady tento krok, to bylo ještě v módě. Mě už to 1 let už nedělal. Jo? No. Pochybuju. Vždyť jsme se o tom v lednu bavili, jaký náramky si udělal. Takže... Ty jsou ty starý, myslím. No ale jako i tak, určitě jsi to nemohl dělat roky, vždyť jsi to mohl to maximálně nedělat tak asi 10 měsíců, ale určitě ne rok. A já jsem to taky nedělal, jo, rok už. Aspoň minimálně rok jsem to nedělal. No jak vlastně minimálně rok? Asi tak minimálně taky, takových těch... Já to ještě dělal 2 měsíce díl než ty. Takže těš se na svoje jelly beanky, kanavku. Já si ochutnám jelly beany. Ale co když to bude psí žrádlo a super. A co třeba to bude čokoládový puding a šťavnatá hruška? No ale co když ne? A co když jo? No právě, že to je to štěstí. Takže lidi, pokud budete chtít to dělat tady tenhle challenge, tak proč ne? Je náhodou docela dobrý a originální, to je to nejdůležitější. Po nikom jsme to neskopírovali. Kanavé musí to aspoň trošičku vidět. Takže lidi, já už jsem to dotáhl semka. A zbývá poslední. Dáme kolik? Ještě dáme minutu. Dáme ještě minutu. Baví tě to? Jo.
Mě taky. Mě to připomíná staré doby, když jsem na No tom právě, to jsem ti chtěl říct. Jo, ti beru slova, co? Takže končíme v 5:50, což bude za 47 sekund. Ježiš, já to dělám rukou. Prostě klasická zbraň. Já to mám asi další, že? A hodně. Lidi, podívejte se na něj a na mě. Obrovský rozdíl. No, to teda fakt moc dlouhé mít nebude. Pochybuju, že to budeš mít dlouhé. Nechceš tomu něco taky dodávat? Ne. Aha. A všude to padá. Zase. Potom to jako budeš muset pozbírat, jo? Ani někde spadly, takže. No a. Ty já ti dám jednu gumičku z mých. Pokud to najdu. Spíš přesněji, pokud si to nevyhodil. Tak to ne, ale. Ježiši, víš co, já tam dám prostě dvojitý gumičky. Tak to ti udělá něco jiného. Ne, neudělá. A i kdyby to je docela jedno, hlavně, že to vyhraju. Kámo, už jsme přesáhli 22 sekund. Končíme. Konec. Takže lidi, mně to vzniklo tak dlouhé. A tobě. OK. Takže, když to porovnáme. Takže lidi, já jsem to vyhrál, o teda fakt dost. Tak když to asi tak porovnáte, tak to jde jasně vidět. A i kdybyste vzali, že on to má o centimetřík větší, tak další, tak to by i tak nevyšlo. Takže kanávku. Chceš si vyberu, já si to vyberu. No počkej, takže co si vybereš? Takže on si vybral buď to sopel, nebo hrušku. šťavnatou. Což nejspíš doufáš, že? Ale to nevypadá, že to je jedno. Ale musíš to sníst, tohle nemůžeš Co třeba ten vyplivnout. margarita? No, ale to nemůžeš vyplivnout prostě, ať je to margarita nebo co chceš. Jo, jako když máš šťavnatou hrušku. To je šťavnatá hruška? Ty jsi zlej, ty máš šťavnatou hrušku. No, to je dobrý. Kámo, ty máš štěstí, OK. Takže teď máš buď to na výběr. Zkažený sír. jeden. 4. Jeden. No, aby to byla sranda, aby to bylo 4. To jsou 4 nejhorší příchutě. Zkažený sýr nebo máslový popcorn. Ty máš šťavnatou. Počkej, já nemám misku. No a... To právě, že nesmíš vyplivnout, to je ta sranda v tom. Musíme. No tak to prostě vyplivneš do ruky, no hraj. Ne. Teď jsi neměl sopel. Teď jsi měl dobrou věc. Co tam máš? Fojky. Prej fujky. V tom minulém videi ta šušeň, my jsme ho měli oba dva. Nikdo neměl šťavnatou hrušku a já jsem tu šťavnatou hrušku dal pryč. Jsem prostě inteligent. OK, takže už to polko? To nesmíš polknout tak rychle. Fuj, smrdí ti huba. Takže tady tohle můžou být buď to zvratky, a nebo to je broské. A aspoň 15 sekund to musíš výkat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Hotovo. Ten je v pohotovosti. A tady tohle může být buď to psí žrádlo. A víš, že jsem dostal zvratky? Jen pro informaci. No to je skvělé. Takže psí žrádlo nebo čokoládový puding. Čokoládový puding, to bude určitě jeden dobrý, jeden hnusný, jeden dobrý a jeden hnusný. No a takže tady tohle bude něco hnusného. Co? Nevím. Asi čokoládový puding. Čokoládový puding. Proč jsem neprohrál tady tento challenge? Ono chutná čokoládový puding až. Já tě už krtím. Takže lidi, tady tohle byl můj první originální challenge. No, pro informaci, Kaniš vyrobil mimo mě, který jeho nějak vlasy drží za prdel.
Takže... Oh my god, minion, wow. Takže lidi, tohle je konec série tohoto challengeu, který je originální. Nikdo zatím nenatočil. Takže. A zase jako vždy říkáme šťastný nový rok. No jak jako vždy, šťastný nový rok není každý den, jo? Takže šťastný nový rok, to vám přejeme, oba dva. A ať mám do příštího šťastného nového roku 100 odběrů. To se možná nestane. No možná určitě nestane. A už... Tak ale tak 50 určitě. A já později 3 půjdu ještě k jednomu kámošovi, který je Čech. A u něj natočíme Mafii 2 na Xbox, takže se na to můžete těšit. Čau!